Dnes se podíváme na Canon 5D Mark IV, inovovaný plnoformátový foťák, který firma uvádí na trh ještě před letošní fotokinou. Canon představil novinky pro podzim 2016 a potkali jsme se s Pavlem Šerým, aby nám je představil. V první řadě bych se rád zmínil o novém tělu pětky, tak jak padají dotazy už od roku 2005, kdy bude nová pětka, tak v pořadí další fotoaparát 5D Mark IV uzrál pro trh. Zároveň se představila dvojice objektivů, z nich 16-35 už ve třetí generaci zajišťuje lidem toužícím po rozsahu ohniskových vzdáleností ve spodní části ohniskového spektra 16-35 při 2.8 sloně výbornou kresbu, včetně krajů. 24-105 čtyřková se čtyřkovou clonou po celé délce rozsahu ohniska. Potom umožní nejenom lidem, kteří čekali už od roku 2005 na novou verzi lepší kresbu, lepší optické vlastnosti, tak i schopnosti zvládat zaostřování při natáčení videa. V čem je lepší Mark IV, kterou jste právě uvedli, oproti Mark III? Postup v rámci pětkových generací byl první pětka vůbec umožnila lidem s menším rozpočtem se dostat do full frameového biznesu. Druhá pětka Mark II se stala legendou v rámci rozpočtových nižších rozpočtů natáčení klipů, nízkorozpočtových filmů nebo reklam, čili vstup HDčkového videa. Další pětka přinesla rychlý zaostřování. Autofokus zůstal na té úrovni 61 zaostřovacích bodů ze schopností zvládnout i vyšší zaclonění. Tak můžeme jmenovat 30-megový senzor, který je schopen jak ateliérního záběru, tak jakýkoliv jiný reportážní činnosti, krajina a podobně. Tak můžeme zmínit expozici, měření expozice jak v IR spektru, tak v RGB ze schopností zvládat a kompenzovat umělý světlo. Velký posun nastal v dynamice. Senzor je schopen zvládat i ty podmínky, v kterými se teďka nacházíme, čili tvrdý kontrast sluníčka a stínu. Velmi zajímavou schopností senzoru, dual pixel senzoru složeného ze dvou fotodiod vždy v každé buňce, je potom podívat se na svět tak trošku jinak v rámci postzpracování. To mě zaujalo, Dual Pixel RAW. Dokážete to představit ve dvou větách, co to znamená? Řeknu, že nedokážu a pokusím se. Znamená to tři funkce, které můžete využívat, při kterých můžete při Digital Photo Professional softwareu využívat zaznamenaného RAW formátu, v tom formátu, jak jste zmínil, Dual Pixel RAW formát. Jeden z nich je doladění zaostření, čili si můžete pohrát maličko s případy, kdy modelka se mírně pohne a asi každý, kdo portrétuje na odsloněný objektiv, víc, jaká je patálie, když se netrefí do oka, ale na řasu. Další schopností je trošku jiný pohled na svět v rámci posunu bokehu, to znamená věcí mimo hloubku ostrosti, které třeba mírně zastěňují, aniž by si toho fotograf všiml, větvička, cokoliv, ten hlavní objekt, čili posunout si ten objekt stranou, právě z důvodu toho, že ty dva pixely jsou, ty fotodiody jsou mírně od sebe, no a do třetice odstranit odrazy a reflexy. Jedna věc, která mě zaujala na tom novém modelu, je možnost točit 4K video. Dokonce tam v tiskové zprávě uvádíte 120 snímků za vteřinu. HDčko 120 snímků, Full HDčko 30 obrázků, 60 obrázků, 30 snímků, potom 4Kčko, dokonce 4.2 dvojkový 4Kčko. Je schopností zaznamenat na rychlejší karty v rámci SD i ICF. Opět doplněno autofokusem, který už u DXK v rámci full frameu doplňuje arzenál ne kameramana, ale video kameramana, filmotvůrce, možnosti autofokusu. Kromě Mark IV jste představili ještě dvě příslušenství, které si zákazníci mohou ke svým přístrojům dokoupit. Především je to tahle fešná záležitost. Je to pláštěnka, která bude dodávána hned ve třech velikostech podle velikosti objektivu. Nasazuje se na očnici a v přední části se upevní tak, aby ne fotograf, ale samozřejmě jeho přístroj netrpěl vlhkostí.
pokud se ve vzduchu objeví. No a potom je to druhá, daleko drobnější záležitost, je to Wi-Fi adaptér ve tvaru SD karty, který nefunguje jako paměťové zařízení, neukládá data, nicméně zprostředkuje přenos dat z CF karty, která je ve vedlejším slotu, do přes Wi-Fi do zařízení dalšího ke zpracování. To už napovídá, že bude určeno pro přístroje, které mají oba dva sloty, čili sedmička má dvojka, DS-ko, DSR-ko, spolu s novým firmwarem, který k nám dorazí během první části září, bude tato Wi-Fi karta dodávaná do trhu. Tady ty dva přístroje se trošičku od sebe liší. Jistě ten tvar toho, který držím v ruce, kromě jiného tvaru objektivu, dodává i spodní battery grip, do kterého je možné umístit dva články, šestkový akumulátory, který samozřejmě má daleko větší výdrž a zároveň ergonomicky uspůsobí přístroj tak, aby byl ovladatelný při vertikálním fotografování. Kdy přijde Mark 4 na trh? Stejně jako školáci do škol, i Mark 4 vyrazí svým směrem první části září. A objektivy? Objektivy čeká tahle cesta potom v konci letošního roku. Děkuju za rozhovor a budeme se těšit na Canon, až ho budeme mít k dispozici na ostrý test.